Já vás zdravím dámy a pánové, v tomto videu se podíváme na objektiv Laowa Peripro 24mm T14, který má zvětšení makro 2.1 a tím pádem dokáže nabídnout netradiční záběry, díky kterým je i tento objektiv velmi oblíbený. Pořídíte ho za 76 000 Kč včetně DPH a za to dostanete, už otevřu tento kufřík, hlavní objektiv, výměnitelnou část, protože jedna je periskop a jedna kouká čistě dopředu a pak několik kabelů. Vzhledem k tomu, že tento objektiv má T14, to znamená, že tam je naměřená světelnost a ne jenom teoretický výpočet, tak je potřeba to velmi svítit, protože kdybyste točili třeba i nějaké slow motion, tak vám tu expozici stmavuje, víceméně ještě kratší čas a tak dále. Takže oni k tomu dali Led při svícení přímo na ten objektiv. Ale k tomu se dostaneme. My tento objektiv můžeme brát jako druhou generaci, protože ta první nabízela pouze verzi Probe, stále ji můžete koupit za nějakých 47 000 korun, včetně DPH. A víceméně tam bylo takové omezení, že jste mohli natáčet pouze dopředu, takže pokud byste chtěli zajistit nějaký pohyb, tak jste si museli koupit například nějaký velmi drahý motorizovaný slider, samozřejmě drahý z toho důvodu, aby to bylo velmi plynulé, motorizovaný, abyste do toho nedávali své chvění pohybem třeba ruky a tak dále. No a u Periprobe je to zajímavější v tom, že ten je to samozřejmě periskop, který se dá natáčet o 360 stupňů a vy si můžete udělat fiktivní pohyb slideru, protože vy, když si ho dáte tímto způsobem na stativ, tak jenom švenkováním samozřejmě ten objektiv může přibližovat nějakému objektu a k tomu vám stačí prostě velmi levný stativ, který nabízí fluidní hlavu. Tento objektiv je ve verzi syné, to znamená má ozubené ostření a clonu, je to připravené pro práci s follow focusem, objektiv je celokouvý opravdu velmi kvalitně zpracovaný, a je podstatné říci, že ta clona začíná na T14, ale končí až na T40. To znamená, že to potřeba opravdu velké množství světla. Nicméně, kdo by to chtěl používat jenom v rámci třeba lesa na točení hemizu a tak podobně, tak nemusí sebou tahat spoustu světel, protože to třeba není možné pro ty dokumentární účely, ale stačí například nějaká powerbanka, je tady USB-C konektor a přesto si můžete e, rozsvítit ty LED světla. Další věcí je samozřejmě, to, že když máte T14 až T40, tak jakýkoliv bordel, i vzhledem tomu, že to je makro, bude to na blízko, bude na tom objektu vidět. Takže neustále sebou musíte brát čistící sadu, musíte mít čistý čip a musíte to důkladně kontrolovat. Co se týče nějakého používání, tak natáčíte si o 360 stupňů, ale kdykoliv si to můžete to otáčení zamknout do konkrétního úhle a pak si můžete udělat, jak jsem říkal, třeba fiktivní pohyb. Každopádně to, že oni tam dávají dva nástavce, je fajn, i ten druhý je vodotěsný, i ten druhý má přisvit pomocí těch LED My se v rámci tady toho videa nebudeme dívat na nějaké natáčení fiktivních reklam s a tak dále, ale chci spíše ukázat, co je možné s tím dělat při běžném natáčení, aby někdo neměl třeba naivní představu, jak moc to bude používat nebo jak skvěle to působí. Prostě chci ukázat něco reálného, kdy nemáte Řekněme, nějaké umělé pozadí, kdy nemáte spoustu světel, ale spíš takové jako běžné podmínky, jestli to dá použít i pro ně. Z toho krátkého testování pro mě vyplynulo několik důležitých faktů. Není to objektiv, který automaticky vytváří hezké záběry, ale musíte mít opravdu promyšlené a zamyslet se i nad svícením. Já, když jsem tady svítil se 120W světlem plus ještě jedním menším, tak jsem se dostával i při jedné 50 na 25 snímků. Na ISO 12800, abych vůbec něco natočil. Když jsem tady v tom tmavším interiéru potom připojil přes USB-C právě to integrované světlo, tak už to bylo mnohem lepší. Natočil jsem si vnitřek manuálu, zkusil jsem hodinky, tam už toho světla je poměrně hodně. Když jsem pak šel do toho exteriéru, tak samozřejmě už jsem žádné světlo nepotřeboval, protože svítilo slunce, takže to bylo naprosto bez problémů. Důležité je u toho, Světla ještě říci integrovaného, že samozřejmě tím jak se to svítí napřímo, tak to světlo je pak samozřejmě ploché a slouží to spíše pro nějakou dokumentaristiku, kde nevadí, že to světlo bude ploché, tak to zní trošku divně, ale řekněme, že když budete natáčet nějaké dokumenty v archivu, budete tam chtít dát trošku pohybu, budete tam chtít vzít nějaký detail, tak nějakým způsobem pro toho diváka to třeba bude působit přirozeně, ale jinak bych pracoval obecně se světly a snažil se tu scénu danou nasvítit. Zároveň už podle mě není možné využívat nějaký menší odkuk, ale chce to aspoň třeba 10 palců, abyste viděli, jestli opravdu nejsou v záběru nějaká smítka, protože to vám pak ten záběr pokazí, těžko se to opravuje a tak dále. Na malém displeji to není vidět, v hledáčku to taky pořádně není vidět, chce to opravdu velký odkuk, takže... Už ta náročnost té produkce trošku stoupá, ale samozřejmě pokud třeba natáčíte na Sony a máte iPad, můžete si koupit aplikaci Monitor Plus, pak třeba jako já na tom 12,9 palce monitoru, kdybych tento objektiv chtěl seriózně používat, k čemu se dostanu pak někdy v budoucnu, tak mám jasný přehled, jestli někde není bordel a tak dále. Každopádně, tento objektiv mně přijde velmi zajímavý, toto berte jako takové představení, abych vám řekl, tento objektiv existuje, takhle z toho vypadají obyčejné záběry, když to dám na stativ, půjdu s tím ven, nebo když tady zkusím něco jako v interiéru, Něco se povedlo, něco se třeba vůbec nepovedlo, to nevadí, o tom je vlastně to testování a získání zkušeností a opravdu toto už je specializace, a musíte nabrat nějaké zkušenosti, abyste pak mohli vytvářet ta hodnotná díla. Každopádně toto je všechno. Pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr celému kanálu, případně si připojte ke členství. A pokud chcete tento kanál i podpořit trošku jinak, podívejte se na mé kurzy na e-shop.petršpetla.cz. Mějte se krásně a na viděnou.